zamaní. Pavle, ještě! Tak pustíme Pavla! Ne! Ne! Jedem! Tak já nevím, pustíme ho. Ne, tady ne. Vždycky z ní lítaj, no teď si pořadatelé teda nasrali do toho, protože to budou muset zametat. Ale od toho jsme tady, aby jsme něco viděli. Tak co, pustíme ho? Pavel už je nešťastný, nejde? Furt ještě ne. Už uchází? Je po ní. Je po ní, je jasná. Takže Pavel Hanzlík!